Já jsem Štěpán Grigár a jsem vedoucí ateliéru fotografie na Sutnarce. Tak já jsem Martina Hlová, jsem studentka třetího magisterského ročníku. Já jsem Marie Sedmajerová a jsem ve třetím ročníku na bakaláři. Jsem Kristof Novotný a jsem ve třetím ročníku na magistru. Náš ateliér se zabývá nejenom fotografií, i když je to vlastně hlavní obor, který u nás studenti můžou studovat, ale snažíme se, aby jsme se propojovali v nějakém kontextu, jednak v kontextu současného umění, zároveň, aby jsme se propojovali jako média, takže ty přesahy jsou jednak do výtvarného umění a samozřejmě jako směrem k videu. Určitě je jako zajímavý pro nás, že pořád je možnost pro studenty si vyzkoušet analogovou fotografii. Zároveň samozřejmě jako priorita je ta současná fotografie, ale spíš než ta technika nás samozřejmě zajímá spíš jako ten koncept nebo nějaká myšlenka, aby to měl nějaký hlubší přesah, aby se to trošku propojovalo do těch intermedií. Pro nás je typický, že máme velmi různorodé absolventy, že jsou tam fotografé, kteří se tolik nezajímají třeba o umění, ale zajímá je spíš ta komerční stránka fotografie, takže se soustředí opravdu jako na tu praktickou, na to užití té fotografie. Na druhou stranu třeba mojí prioritou je spíš, aby se podporovala kreativita směrem prostě k nějaký jako osobní výpovědi studentů. Takže máme tam studenty, kteří jsou zaměřený třeba na dokumentární fotografii, na výtvarnou fotografii i na tu komerční fotografii. Zúčastnili jsme se například fotofestivalu v Zingstu na Rujáně v Německu. Společně jsme vlastně dělali takový projekt s německou a vídeňskou školou. Pak jsme udělali třeba projekt v Grenoblu na École des Beaux-Arts, kde jsme udělali takový projekt, že jsme fotografovali město a udělali jsme velkou výstavu, která měla velký úspěch. Vystavujeme třeba na Prague Photo, kde jsme získali před dvěma lety cenu. Naše studentka Tereza Kropáčová v konkurenci s tou univerzit získala cenu na festivalu v Jižní Koreji v Incheonu. Nebo třeba naše studentka Barbora Bačová byla vybrána na platformu, což je prestižní portfolio review ve fotomuzeu ve Winterthuru v letošním roce. Atmosféra v ateliéru je příjemná a stejně tak i práce s ostatními studenty. Budete mít možnost se účastnit spousty akcí a setkat se s různými osobnostmi z fotografie. Přijďte na kávu se Štěpánem, je to prýma kluk.